Dobrý den, mé jméno je Miroslav Unger a dneska vás vezmu na stavební pozemek, který je určený pro stavbu rodinného domu. Ale než tam dojedeme, tak se vás zeptám, už jste někdy hledali stavební pozemek? Pozemků je plný internet, všechny jsou prakticky stavební, takže stačí si vybrat, píchnout prst do mobilu, třeba tenhle, vidíte to kus líny, že jo, tak co? No, prodám stavební pozemek, sítě, no, elektřina na pozemku. No, to je to. Tak podle mapy tady je hranice pozemku, tady takhle. Ale kde je ta přípojka elektřiny? Jo, tak ten asi ne. Tak tenhle ten... Skvělá dopravní dostupnost, blízko zeleně, to půjde. Víte, říkali, že je mírně svažitej. Tohle je na stavbu, tak posedu. Krásný pozemek, sítě. RK nevolá. To jako ruská komunita. A ono to asi tak snadný nebude. Tak, konec legrace. Najít ten správný pozemek rozhodně není jednoduchý. A já se vůbec nedivím, že spousta lidí takovýto správný místo hledá i několik let. Dneska jsme ale na okraji Lovosic, v krásný nový zástavbě rodinných domů, kde je jeden volný pozemek na prodej, 765 metrů čtvereční na realizaci toho vašeho snu. Na tomhle pozemku můžete stavět většinu rodinných domů. Je libo bungalov? Nebo se vám líbí plochý střechy? A nebo dáváte přednost klasický sedlový střeše patrovýmu domu? Elektřina, plyn, vodovod, kanalizace, všechno na pozemku. Veškeré informace o tady tom pozemku, co musíte a nemusíte dodržet při stavbě, jsem shrnul na můj web miroslavunger.cz. A to není všechno. Napsal jsem ještě článek, jak se žije v Lovosicích, kterou pro případ, kdybyste to tu neznali. Myslím si, že Lovosice vás mile překvapí. Mějte se hezky a třeba se uvidíme příště.